1. máje 2. Bude tam paní, ta oznamovatelka, která oznámila tu událost. A ona nám dá konkrétní popis. Pojď to a řekni, že ti kokoti nás tady zastavili. Víte si toho psa? Toho psa si zase do auta zpátky. Prosím vás, já jsem chtěl opravit půlku. Pane Bajcár, vemte si toho psa do auta, jo? Blá, blá, blá. A tu zavolat hlídku, ať ho... No jistě odpíšel. Zavolejte si ho, paní. Dobře, zavolejte si toho psa, jo? A jestli se mi tady ztratí vrcek toho auta, tak vás zabiju. To vám. Já vám říkám, že mi tam nebudete, budete tady. No, tak já vás... Pojď to! Zoltán, roztrej to. Neexistuje. Kokoti. Vy to trénujete, ne, ty chvaty? Au, pičo! To bolí, debile! Au! To je chuj, vole. Au! Au! Vy smrdí! Au! Kurva! Jestli mi to ruku zlomíte, tak vás zabiju! Au! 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 Víte si toho psa? Víte si toho psa bleskem? Já si ho úplně zoberem. Ale to, že vy bezhodně si naplní moje manželka. Hej, jedna! Co? Ty zastřeli, ty smrde! Ty jsme rýznu, vezte si ho bleskem chytnout. Chyťte si toho psa, vám říkám. No, dobré. Mám vezmi na vás. Kokoti. Kokoti! Čo vám urobil? Nehybejte se! Ja sa nehýbam. Ale vy sa nehýbajte, ale zvykle sa našho auta. Ať tu jede někdo chodí. Vy ste Já nemám jak ho hlídat.